Takže ahoj všichni fanoušci, hodně jste si psali o to, abych vám ukázal, nebo abych udělal přímo speciálku na krmení. Takže když jsem opět zase nic nechyt, tak jsem řekl aspoň, že vám udělám tuto speciálku. Takže se dáme do toho. Nejvíc, co se mi osvědčilo na krmení, tak jsou pelety. Používám turbo pelety a Red Halibutky. Všechno takhle v 10kg pytlích o průměru 16. Je to vlastně řepka turbo pelety. Takhle to prostě vypadá. Dále co používám, tak Red Halibutky, opět 10kg pytel, opět 16mm. Míchám to prakticky v turbama. Takhle to vypadá. Dále, co jsem letos zkouším, tak je 10kg pytel mix boilies. Takže jsou tam vlastně všechny průměry boilies. 10kg, aby mi to vydrželo co nejdýl. Vlastně si to všechno předmáčím, protože kam jezdím, tak je hodně bahna. Takže to je takhle ke krmícím dávkám, vždycky mi to vydrží tak půlku sezony. Teďko, co se mi hodně osvědčilo do PVAček, tak jsou 4mm pelety. Zase si to mixuju. První příchutě toto. Dělá se v kilovce, větší pytle se bohužel nedělají. Jsou to na rychlý rozjezdy, stejně tak jako turba nebo Red Halibutky. Spice proteiny, opět ta nejvyšší řada pelet, co se dělají. Dělají se v různých průměrech od 4mm, myslím, že do 20. A pak se vlastně vyrábějí přímo pelety ke každému boilisu, nebo dělali se. Hodně se mi osvědčily tyto 4mm. Peletky Devil Squid, to je prostě bomba. A potom mám ještě do PVAčka 16mm Devil Squidky, opět v kilovce, anebo se potom dělají velký pytle v 2,5 kg. Teďko, co jsem si vzal, tak jsem si vzal nový pelety na letošní sezonu. Sweet Corn, dělají se v kilovkách, 2,5 kg. A 10 kg. Potom jsem si vzal jahodu. Opět nový pelety na tuto sezonu. A ananasový, na který už jsem prakticky jste asi viděli v mých videích. Taky to nemá chybu. Dále, čím zakrmuju, co dávám malý množství, tak jsou kuličkový pelety. Dělají se v kilových nebo v menších. Já kupuju 2,5 kg, tady mám příchuť Sherry 24, výborný na zákrm, když jedete třeba na řeku, někam na Labe nebo tak. A Devil Squid. Dělají se samozřejmě 18, ale já jsem řekl, že letos budu používat 24. Takže to je takhle všechno ke krmení. Míchám to tady do těch krásných boxíků. Boxík je 1,3 kg, takže to mi úplně stačí na jednu tu vycházku. Teďko krásně ho používám. Hodně kuličkový pelety. Vypadá to vlastně takhle jako normální bolís. Bolís to je, akorát je to kuličková peleta. Používal jsem je hodně z jara, kde nebyly aktivní ještě moc bílý ryby, jenomže jak se teď oteplilo, tak bílý ryby už jsou vlastně se rozjeli, takže vám to tuto hned atakují. Proto jsem se rozhodl, že budu zkoušet harbolsky. Harbolsky se dělají Devil Squid, Crazy Liver, Vyzutý Tonda, B17 a Síčko.
Nejvíc, co se mi osvědčilo letos, co můžete prakticky vidět v mých videích, tak je prostě Devil Squid. Jo, takhle se to jmenuje Hardballs. Používám 18. Fakt tvrdý boilies, prostě to nemůžu. Prostě to tam vydrží vám celý den, klidně i 3 dny. Používám jak 18 mm, tak 24 mm. Potom jste se mi ještě všichni ptali, co mám za vybavení pro ty klovrátky a tak dál. Takže vám to taky představím, ať to máme všichni z krku. Takže tady můžete vidět moji výbavíčku. Na kapry vždycky používám dva stejný pruty, takže začneme prakticky od stojanu. Je to Hardcore XL, jak jinak než Mivardy, mám ho od Vánoc. Jako hlásiče používám MX33, na který jsem čekal, než se naskladní. Mám je už od minulého roku, prostě paráda, standardní swingery. Tak, od letošní sezony, co jsem začal používat, nebo co se mi dostali do rukou, tak Phenom Carp FC, zase Mivardy. Teď vám ukážu Riblash 12 a 3 liberní, prostě co ty pruty dovedou, jak si na to ty souboje užil, to prostě nemá chybu. Dříve co jsem používal, tak Vector Carp 360, prostě to používám teď jako sporový prut, takže na raketu nebo na spomba. Tu ty mají Libráš 350, takže jsou něco tvrdší. No a tady máme zase Phenom Carp. Používal je i známý kaprař Honza Prchlík, který mi je doporučil na forfishingu a udělal jsem dobře, že je mám. No a jako kolovrátky používám Pantery SAX, který jsem si prostě vysnil. Mám 4 a šlape to prostě jak má. Takže vám ukážu ještě vlastně, který k tomu používám. Takže jako základ používám Carbon Carp o průměru žádná celá 32 mm 350 metrů. Kdybych nedal šokovku, tak se mi to tam vyjde celý. Je to vlastně tutý barvy. Tady vám to takhle přiblížím. Fakt je novský vlasec, nemá to chybu. No jako šokový vlasec používám vlastně Shock SHX 45 mm, dělám si z toho i návazec normálně na kapry, jak jste viděli ve videu, a nemá to chybu, prostě naprostá spokojenost. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Kdybyste zase chtěli něco takového podobného, tak mi napište, co byste chtěli vidět. Já se s váma loučím, rybářům Petru zdar a nerybářům čus a užijte rybaření.